Dovolte, abych vás přivítal na výstavě, na první letošní výstavě, která nese název Karlových hor. Já zde vítám paní Kláru Humpolcovou, koordinátorku projektu výstavy, a pana Jana Prchlíka. Zabýváme se evropskými dotacemi, evropskými fondy a zpracováváme různé aktivity pro mládež. To jsou většinou jako výchovné programy, je to publikační činnost a různé jiné aktivity a cíle, které směřují, jak bych řekl, o světě a o informovanosti mládeže a obyvatelstva. Tato výstava Karlových hor vznikla jakoby za spolupráce zprávy chráněné krajinné oblasti Užické hory, různých botaniků, zoologů, specialistů, fotografů, a byla vlastně dotována z programu Cíl 3, což je jakoby velký dotační fond Evropské unie. Tato výstava byla vlastně koncipována a je prezentována v rámci projektu DES, už vlastně v rámci udržitelnosti projektu Přeshraniční ekologická výchova v oblasti ochrany přírody a trvalou udržitelného rozvoje Československém Švýcarsku, Hrnoušeckém pohoří a Užických horách. A doufám, že je nějakým způsobem přínosná pro návštěvníky těchto vernisáží a různých takovýchto akcí.